Ahoj všichni. Dneska bylo krásný den, jo? Moc krásný, moc hezký. A pracovala jsem dneska po práci. Počasí byl tak krásná, že Janek si jde doma. Jede doma autobusem, jo, nechci. Nechtěla jsem jde doma. Jet doma. Nechtěla jsem jet doma. Chtěla jsem hodit slunečnice feel s tím. Slunečnice a hodit na městě. A pak I didn't go home. Nejela jsem doma. A hodila jsem kvíli na městě a na Žáka, a kolem Žáka. A bylo moc krásná. A taky mám kamarádka z Ameriky, pracuje The Hub, možná ty víš The Hub. The Hub to je program, poškole program, after school program, pubertáky a taky mladí dospělí. To je lidi může učit se anglicky. Může se učit anglicky. A taky hodně věcí může dělat. A moje kamarádka z Ameriky pracuje tam, tak navistěla jsem navštěvila jsem s kamarádkem na chvíli. A pak jsem doma. Ale bylo krásný den. A co ještě? V pondělí Martin a já koupili matrace znova, pět víc matrace pro Ukrainian imigranty, protože víc lidí z Ameriky dát víc peníze. Tak, když máme víc peníze pro matrace, koupili. We will buy them. Budu koupit víc. Tak bylo dobrý. Matrace obchod dát slavu. Gave us a deal, a sale. Dát slavu pro nás, protože bylo pro imigranty z Ukrajiny. Víkendu byly hodně fun, good time, dobrý čas. Martin a já byli jsme v Praze, yeah, byli jsme v Praze, protože Martin, nejlepší kamarád, je zpívák. Je zpívák pro Hudba Praha band. Je hlavní zpívák pro Hudba Praha band. Hudba Praha band má nový record, CD. Má nový hudby. Měli koncert pro nový hudby
the Hudba Praha band. Bylo první čas that they sung these songs that they sang. Zpívali tyto písničky. tento last weekend, poslední týden. No, not week, poslední víkend. Tento víkend, který měli. okay, bylo sobota, neděli. Bylo dobrý a dobrý čas. Petr Janda bylo tam, protože Petr Janda was christening the album. Já nevím, jak se řekne christening. Měl champagne. They have champagne. He poured the champagne on the CD. Já nevím, jak se řekne pour. Spievák. So I was saying spievák. Spievák. Děkuju. Hano, děkuju. He poured the champagne. So měli champagne. Já nevím. Well, they did drink some too. Já nevím, jak se řekne christening, ale Petr Jande, let's see. Křtění? Křest, okay. Děkuju. Na album pro Hudba Praha. Byl dobrý čas, ale byli jsme awake. Nejsme, we did not. Nejeli jsme do spát až možná 3:30 in the morning. 3:30 v ráno. Tak neděli byli jsme hodně unavení. Jo? neděli we drove. Žděli jsme doma a rested. Opočívali jsme celý den. A pak pondělí koupili jsme matrasy. OK, bylo moje týden. Není moc, ale bylo dobrý týden, bylo fun. Moje čeština, studovala jsem jenom 4x, je lepší než minulý týden, ale není víc dobré. Není dobrý. Musím studovat víc, jo? I should. Měla bych studovat každý den. Budu snažím, jo. Možná snažím každý den a jak si zvyčit každý den taky, ale I don't. Nedělala jsem. Svíčila jsem každý den. Tak dvě věci, které jak si dělat každý den, ale nedělala. Svíčit a studovat česky. Ale když studuju česky, používám Imatem. To je online program, to je nejlepší. Já mám ráda ho. Já mám ho ráda. Protože já myslím, že když používám tento program, já myslím, že mluvím lepší. Co myslíš? Ty řekni mi, co myslíš, ale program jako karaoke, jenom
používám vetí a watch, you see it, vidět, vidím vetí a používám vetí a pak musím repeat it, opakuj, yeah. Tak myslím, že dobrý. Děkuju, Hano, you like my check? Děkuju. And budu snažím, I will try, budu snažím studovat víc. každý den, doufám, že. OK, tak příští týden. Ciao.